otevřeným nebem ještě olympijské hry v Albertville v roce 1992, tam to bylo kde taky vy jste tak... startoval, tak se jeli venku. Tam to byla sázka do loterie, protože tam mi začalo pršet a pak vyjeli rolby a dejme tomu 4-5 párů už to mělo odvěty. Tím dalším se upravoval led, tak to byla pro ně určitá nevýhoda. My jsme právě s Jirkem Musilovým také dopadli, že prostě ten led už nebyl takový, jak měl být. Už to bylo dvakrát srovnaný rolbou a možná, že ty výkony mohly být o něco lepší, ale to je právě tak, tak když je to na otevřené dráze, je to trošku sázka do loterie, tam může rozhodnout počasí a nemusí rozhodnout, jak na tom člověk je. Závody na 3000 metrů jsou před námi ještě tři jízdy a v těch třech jízdách se představí všechny čtyři nizozemské závodnice, takže ty teď budou útočit na čas Martiny Sáblíkové, který je zatím suverénně nejrychlejší na třech kilometrech. 4.11.36 a tenhle ten čas teď berme za bernou minci. Sáblíková byla zatím rychlejší o více než 9 vteřin než nejlepší další závodnice, ale teď samozřejmě pojedou ty bruslařky, které by ten Sáblíkové čas mohly v ideálním případě atakovat. Jak v téhle jízdě Jorian Forhuisová i Marit Lenstrahová, tak v té další Diane Falkenburgová a tak i v té poslední především tedy Irene Wistová. Já si myslím, že Holanděnky pojedou samozřejmě určitě jedí čas Martiny, pojedou na ten čas. Já podle mýho názoru to rozjedou, což se už stalo a postupně se utavějí a dostanou od Martiny 6 vteřin. Fakt je ten, že pouze Lenstrahová z těch nizozemských bruslařek byla na 500 rychlejší než Sáblíková o 33 vteřiny. Všechny ostatní, tedy včetně Forhuisové, byly na 500 pomalejší. A pokud by tedy chtěli v celkové klasifikaci Sáblíkovou předstihnout, tak asi vědí, že potřebují zajet na 3 kilometrech lepší čas. Určitě lepší čas, protože pak je tam ještě zítřejší pětka a tam je Sáblíková suverénní. Takže nemohou nijak vyčkávat, budou museli to tady rozjet. Musí to zkusit. Na těch třech kilometrech a věřit, že tady na tom těžkém ledě vydrží až do posledních kol. Zatím Lenstrahová rychlejší o více než vteřinu než Jorian Forhuisová, když se podíváme na ty průběžné časy. Tak v téhle sezóně Lenstrahová zajela 4.09, osobní rekord má o vteřinu lepší, rychlejší. Forhuisová vlastně na tom úplně stejně, ale osobní rekord má 4.01, ten už je ale staršího data z minulých sezon a bude to určitě z vysokohorských drah, z Calgary nebo Salt Lake City, kde se zatím letos ještě nejelo. Nebo ne letos, v této sezóně, myslím samozřejmě. Tak Lenstrahová to zatím drží, ale co s ní dělají poslední kola. Jestli teda přijdou, jak vždycky tvrdím, že přijdou zatáčce psi a zakousnu se do stehen a začne to hrozně bolet a člověk už se soustředí jenom na tu techniku, aby to nějakým způsobem dojel a udržel kola jakž tak stejnoměrně. Forhuisová loni šestá na mistrovství Evropy, šestá na mistrovství světa a sedmá na mistrovství Evropy. Její nejlepším umístěním zatím páté místo v historii. Ani jedna z těchto závodnic ještě nemá medaily. Poslední kolo. Marit Lenstrahová potvrzuje, že má v této sezóně o něco lepší formu. 3.41. A už je to vidět na tom odrazu, technika se musí stále dodržovat a už je vidět, že děvčata... V každém případě musíme říct, že na Sáblíkovou to rozhodně nebude. Ne, určitě ne, určitě ne. V ideálním případě se dostane po 4.20, ale to znamená na Sáblíkovou výraznou ztrátu, takže česká závodnice, alespoň tedy pokud jde o závodnice v téhleté jízdě, tak může být naprosto v klidu. Může být spokojená,
Marek Lenstrava nakonec stlačila ten čas na 4.17. 66, Jurjen Forhuisová 4.21.03. V celkové klasifikaci to Martinu Sáblíkovou v žádném případě nemůže ohrozit, ale Lenstrava se dostává na druhé místo a Forhuisová na třetí místo, odsunuli tedy na čtvrtou příčku Lobiševovou a na pátou Karolínu Ermanovou. Holanďanky tedy naznačili, že budou v tom průběžném hodnocení čtyřboje útočit na některou z medailí. To v každém případě, ale na Martinu Sáblíkovou to...